Divoký západ. V dnešním podcastu Divoký západ vítáme hejtmana Karlovarského kraje, pana Petra Kulhánka. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Na úvod by mě zajímalo, co vás přivedlo k politice. Bylo jasné už třeba od dětství nebo po studiích, že se chcete věnovat politice? Ne, vůbec ne. To přišlo až mnoho let později, protože já jsem studoval vysokou školu ekonomickou. V revolučním roce jsem vlastně nastupoval v 89. na vysokoškolský studia. A moje představa byla, že po roce na ČVUT, když se změnila realita, takže ekonomie a biznis, to bude jakoby to hlavní, takže jsem okamžitě přeskočil na vejšku a viděl jsem se v podstatě jako v nějaký rovině manažerské pozice, což se taky konec konců hned po škole naplnilo, protože jsem nastoupil do jedné logistické firmy, kde velmi rychle jsem vlastně tady máš postavený sklad a zprovozni ho. Nicméně to bylo opravdu hodně náročný, ale my už v té době jsme měli rodinný podnik, vydavatelství Promenáda v Karlových Varech, konec konců jsme působili tady v Mariánských Lázních. A maminka se rozhodla, že už chce jít do důchodu, takže mi řekla, ne, tady máš sklad, tady máš firmu a koukej se o ní postarat. Takže já jsem v roce 2000 vlastně se vrátil do Varu a ujal jsem se vydavatelství. No a ta první dekáda toho nového milénia byla jako problematická v Karlových Varech, co se týče jako správy věcí veřejných. Že to byla taková ta doba, kdy se prodával městský majetek historický, jako to, že se prodával, bylo špatně, se prodával pod cenou, to bylo ještě horší. No a my jsme jako samozřejmě sledovali a s dvěma kamarádama, se kterými jsme se scházeli u piva, tak jsme jako pak zjistili, jako že když tady takhle lamentovat budeme, tak jako se nic nestane. Že jo? To znamená, že v roce 2006 jsme řekli, hele, tak jako na podzim jsou komunální volby, tak jako zkusíme udělat něco. No a vlastně tehdy bez jakýkoliv kampaně, bez ničeho, vznikla Karlovarská občanská alternativa. My jsme do těch voleb šli, vznikli jsme si v červnu a v září byly volby. No a my jsme se dostali do městského zastupitelstva. Takže jsme tam byli v opozici, že jo, v nějakých třech zastupitelích a aspoň jsme rozkrývali vlastně ty věci, které do té doby jako byly dost pod pokličkou. No a v roce 2010 jsme ty volby vyhráli už. Takže já jsem nastoupil na radnici. No a vlastně velkou roli v tom rozhodnutí vůbec v tom roce 2006 jít do politiky sehrál můj otec, který byl po revoluci vlastně na radnici Karlovarské, pak byl prvním senátorem za Karlovarsko. A od něj jsem věděl, že jako do té politiky nikdy nechci jít. A on byl taky jedním z těch, který mi v tom roce 2006 říkali, vidíš to, tak jako kdybyste byli všichni takoví, jako seš ty, tak tady budou všichni konstatovat, jak je to špatně, ale vůbec nic se nezmění. No takže to byl můj začátek v politice. Jaký post vám byl, nebo je vám bližší, ten primátorský nebo ten hejtmanský, který cítíte, že je pro vás to pravé? Já si nemůžu říct, že jeden je mi bližší a druhý vzdálenější, oni jsou totiž oba strašně rozdílní. Na radnici ve Varech se člověk jako řešil strašně moc takovej ten mikrodetail, vlastně ty komunální věci, je daleko víc jakoby pod palbou těch lidí, kteří v tom městě žijou, to znamená, že pořád se na vás někdo obrací, že tam není kanál, tam je rozbitý zábradlí a značka vyvrácená, kdežto na tom kraji je to opravdu jakoby přehled po tom kraji je daleko komplexnější. Možná, že na městě jako je rychleji vidět ta práce, kterou děláte, ale na kraji teď už po 2,5 letech vidím, že sice to nabíhá pomaleji, ale že ta práce a ten pozitivní dopad je jako daleko větší než v tom městě. Na druhou stranu, já pořád považuji za svůj největší dosavadní úspěch při vedení našich lázeňských měst na seznam světového dědictví UNESCO. Vlastně u toho procesu jsem byl úplně od začátku a povedlo se to po těch 10-11 letech. A to se povedlo na Karlovarském magistrátu. Že? Takže já myslím, že až s odstupem doby i na Karlovarském kraji uvidím, co po mně zůstane. A kromě toho, co jste teď zmínil, co se vlastně povedlo, tak co vás na tom ještě nejvíc baví na té vaší práci?
Možná, že to není jakoby pro kraj to nejzásadnější, ale největší pocit zadosti učinění má člověk, když my jezdíme po jednotlivých obcích kraje. Už jsme vlastně objeli všechny 130 obcí v Karlovarském kraji a jezdíme druhý kolo. A tam ale to není tak, že přijedeme jako honorace, tady je chleba, sůl a tady se podívejte, co tady máme. Ale následuje, no předtím, než tam jedeme, tak se vždycky snažíme toho starostu jakoby připravit na to, že tam jedeme ho vytěžit, jako jo, co potřebuje, co s čím můžeme pomoct, co vidí jako problém, ať už obecní nebo krajský, a vlastně si odvážíme konkrétní věci, konkrétní problémy. A řada těch věcí, tím, že jsou třeba jakoby menšího rázu a nejsou tak zásadní, tak se je daří vyřešit jako poměrně rychle. A mně se hrozně líbí tu tabulku, kterou máme a která už dneska měří asi 2 metry, tak jak tam prostě pořád přibývá to splněno a v těch obcích je to strašně vidět. Jo, a týká se to, nevím, potřebovali udělat rybník, ale státní úřady jim řekly, že tam bejt nesmí nebo může bejt v nějakým menším rozsahu. A ono se třeba rychle podařilo udělat to, že tam prostě ten rybník je tak, jak si ho namalovali. Nebo spolupráce s policií, rychlost v obcích, dlouhodobě neřešená a pod vlastně naší intervenci jako se daří umisťovat to úsekové měření, nebo je tam frekvence prostě měření rychlosti, dopravní problémy vůbec jako všeho rázu. Takže to jsou ty věci, které jsou rychle vidět a člověk jako rychle vidí, že něco, co udělal, tak jako je parádní. Co máte pocit, že nám v kraji chybí? Nám toho v kraji chybí poměrně hodně, ale rozhodně se nestotožňuji s těmi lidmi, kteří říkají, že je tady všechno špatně. Mm-hmm. Já si myslím, že to, co se říká, ten glejt, který má Karlovarský kraj a získalo třeba před 10, 15, 20 lety, dneska už zdaleka neplatí. Takže nám určitě pořád chybí v kraji vysoká škola. Veřejná vysoká škola, ale už se blízká na lepší časy. Určitě nám chybí pořád lepší dopravní infrastruktura. A ono s tím souvisí i to, že tady nejsou třeba takový atraktivní zaměstnavatele, jako jsou ve zbytku republiky. A pak to vlastně úzce souvisí i s tím, jestli tady lidé, kteří tady vyrostli, tak tady zůstanou nebo odejdou. Odejdou na vysoko a už se nevrátějí. A lidé vlastně, kteří třeba hledají pracovní uplatnění po škole, tak přehlíží Karlovarský kraj, protože si myslí, že tady nic není. Takže těch věcí, které nám tady chybí, je nějaká řada, ale rozhodně si nemyslím, že kvalita života v Karlovarském kraji je dneska významně horší než kdekoliv jinde v republice. Naopak po některých stránkách si myslím, že je lepší. A myslíte tedy, že už to spěje třeba k lepšímu? Proto, aby se sem právě ti lidé vraceli zpátky z těch studií, ať už teda možná je ve hře otázka otevření nějakého toho vysokoškolského oboru a nebo nějaké další pracovní příležitosti. Dělají se nějaké kroky, už vidíte ten posun, protože v plánu vím, že je toho spoustu, těch myšlenek je hodně, ale ta realizace. Nejen v plánu, já si myslím, že hodně se toho děje, ale tam je třeba fakt si uvědomit, že takovýhle opatření mají strašnou časovou prodlevu. Uvedu příklad, my dneska máme masivní stipendia pro studenty zdravotních fakult, který vlastně se zavázali, že pak budou působit v Karlovarském kraji. Ale to jsou lidi, kteří vlastně dneska budeme 5 let jakoby jim dávat to stipendium a oni se pak vrátí a budou tady působit. To se to projeví za 5 let, ale dneska už je to třeba 70 lékařů, vlastně budoucích lékařů už studuje na univerzitách, kteří se vrátí do Karlovarského kraje. Nebo je to otázka otevření toho vysokoškolského oboru, který když vlastně stavíte z nuly, tak veškerá ta procedura postavení programu jeho akreditace, tak prostě trvá 3 až 5 let. Ale to není důležitý z toho dlouhodobého pohledu, protože ty věci už se dějou. Jo? Ty doktoři sem přijdou, ty vysokoškolské obory už se otevřou, konkrétně akademický rok 24, 25, 25, 26 už se budou otevírat. Takže ono to sice bude ještě trvat chvíli, než to bude reálně vidět, ale už se ty věci dějou a to je z mýho pohledu strašně pozitivní. Já bych se vás chtěla zeptat. V hejtmanském křesle musíte cítit velký tlak jednak od vlastně zaměstnanců úředníků Karlovarského kraje, jednak i od široké veřejnosti, jak probíhá vaše psychohygiena třeba jednou za týden, jak trávíte víkendy. Já tím, že vlastně už na radnici jsem byl 8 let, tak pro mě to nebyl jakoby takovej náraz do zdi. Mm-hmm. A musím říct, že ani ten tlak na krajském úřadě od kolegů nebo od spolupracovníků jako nevnímám.
Naopak, po předchozím vedení kraje jsem zjistil, že ten kraj se strašně otevřel a lidem se strašně ulevil. A nebojí se říkat to, co si myslí, anebo to, co by se mělo udělat, což jako dřív bylo nemyslitelné. Takže z tohohle pohledu jako nevnímám tlak jako na tom pracovišti, vnímám tlak pod tíhou těch věcí, které děláme. Jestli získáme jakoby dotaci, jestli ta transformace kraje proběhne tak, jak si představujeme. Takže to určitě tlak je, ale tím právě, že už jsem v tom tak dlouho, tak už jsem se naučil, že vlastně se to úplně nepouštím pod kůži. A myslím, že novináři vlastně mi říkali, my když sledujeme to vaše zastupitelstvo, tak nám připadá, že ani vlastně už nemáš nervy. A já nervy samozřejmě mám je ale v pořádku, mám je v klidu. Protože vím, že jakmile člověk jako ztratí hlavu a začne reagovat nějak intuitivně, takže to je vždycky špatně. Takže já si prostě snažím zachovat klidnou hlavu a rozhodovat se prostě rozvážně a vím, že nikdy ten stav není takovej, že když to nerozhodnu teď ve vteřině okamžitě, takže se zboří zpět, nezboří. A s tím souvisí ale konec konců jako i ta psychohygiena, protože já už jako dneska je to možná 20 let, co jsem se oddal běhu, dálkovýmu běhu a jako hodně dálkovýmu běhu. A to vám musím říct, že je jako úplně ta nejlepší psychohygiena, jakou člověk může najít. Bez vedlejších účinků, ještě navíc. Takže ono nejen, že se člověk drží jako v normální fyzické kondici, kterou taky potřebujete u téhle práce, protože pokud děláte 10 až 12 hodin denně, tak jako, taky je to nějaký výdej. Ale hlavně jako ten člověk má vnitřní rovnováhu, vyčištěnou hlavu. Prostě já běhám v podstatě skoro každý den, kratší běhy přes týden, což stačí na takovou tu základní revitalizaci. A když si pak přes sobotu uběhnete 30-40 kilometrů, tak jako je zase úplně vyrezetováno. A to je úplně výbor. Teď jsem se chtěla zeptat na rekord, trošku mě zaskočilo těch 30-40 kilometrů. Rekord ne, to je, já běhám i ty dlouhé tratě, horský ultramaratony, takže jako nejdelší závody, který běhám, je 100 kilometrů. V Krkonoších, v Beskydech, teďko bude v Plasích vlastně v povodí Střely, v září, na ten se moc těším, 100 kilometrová trať v rámci barokomaratonu. To jsou jako ty nejlepší zážitky. Protože po tomhle tom, když doběhnete do cíle, tak vám všechny starosti přijdou jako naprosto malý. A jak se umisťujete třeba? Daří se vám i třeba vyhrát? Vyhrát ne, tak jako ve 52 už se úplně nevyhrává. Ale třeba teďko jsem běžel krkonošskou stovku, která je vždycky na jaře, z Krajkové tady do hor a zpátky 50-kilometrová trať. Já jsem byl třetí ke svým překvapení, takže dobrý. Ne, vždycky se umisťuju někde v první třetině toho startovního pole, ale tam není důležitý jako ten výsledek, tam ani není důležitý ten čas, tam je důležitý to, že ten člověk, který doběhne do cíle, jako já, tak je strašně spokojený o to. Stalo se vám třeba někdy při tom dálkovém běhu, a hlavně teda asi přes ty hory, že jste se třeba dostal na nějaké pomyslné jako dno fyzických sil, že jste třeba nebyl úplně tak jako připravený a že jste si jako v tu chvíli třeba říkal, tak já už dál nedoběhnu? Nedostal, ale ona je to vždycky otázka hlavy. A to zase souvisí vlastně s tím vnitřním rozpoložením, vůbec s tím nastavením, jakoby, dneska se tomu říká mindset, že ten člověk jako si pak jako ta hlava řekne, ale ty nohy tě nebolí, jako. A prostě jdeš dál. A vždycky jako na 70. kilometru těch 100 kilometrových tratí už jako člověku není úplně jako výborně. Ale nikdy se mi nestalo, že bych nedoběhl. To je dobře. A jaké trasy máte u nás v Karlovarském kraji nejraději? Co byste nám doporučil? Tak já, jsou letní a zimní. Protože v zimě, kromě toho, že běhám celý rok, v zimě k tomu přidávám běžky, tak Krušné hory a tam všechny možné trasy, tam vlastně můžete jezdit celou zimu na běžky, když je dost sněhu a nemusíte jet stejnou trasu, protože ta rozmanitost je obrovská. A na ty letní, tak já mám tak, jako samozřejmě Krušné hory jsou nádherný, nejradši mám tu oblast okolo Přebuzy, prameniště Rolavy, Chaloupky, tam to prostě tak malebný území, že možná je lepší, aby tam ty lidi jako úplně nechodili ve větší míře. A pak je ještě hrozně pěkná oblast okolo Krudumu, tady vlastně ve Slavkovském lese. Krásno, komáří rybníky, ty jsou nádherný, hlavně protože tam se nikdo nedostane, je to daleko odevšať a autem se tam nedá. Takže buď tam doběhne člověk, nebo dojede na kole a tam je to nádherný.
A vy bydlíte v Karlových Varech? Celý život. Celý život, tam jste se narodil. A vlastně vyjma studií v Praze a v zahraničí, kde jsem byl taky, a potom toho dvouletého období prvního zaměstnání v Praze, tak jsem vlastně ve Varech byl celý život. Co byste dělal, kdybyste už nebyl v politice? Přemýšlíte nad tím, že byste třeba politiku někdy opustil, nebo může se to stát, tak co byste dělal? To vím úplně přesně. A už z toho důvodu, že politiku můžete opustit ze dne na den. To se stane jako velmi rychle a velmi jednoduše. Ale já předtím, než jsem vlastně skončil jsem na městě a začal jsem, protože jsem to i studoval a vlastně teprve po dlouhý době jsem se k té původní profesi, co jsem vystudoval, vrátil, a to je personalistika. Lovec hlav se tomu taky dneska říká. Hodně se mi v tom dařilo a hrozně mě to bavilo. Kdyby nebyly krajské volby v roce 2020, tak jsem pořád dneska headhunter a vůbec politika už mě nezajímá, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Takže já vím, že když skončím, takže určitě budu pokračovat v tomhletom a možná, že mi tam bude někdy i líp. Chtěla jsem to říct, jestli by vám tam nebylo možná líp. A plánujete na nadcházející volby obhájit hejtmanský post? To, jestli je něco plánuju nebo ne, to vůbec není rozhodující, ale od rozdělaný práce se neutíká, takže určitě se o to pokusím, protože ty 4 roky jsou strašně krátká doba, když děláte věci, které jako ovlivňují prostě následující desetiletí v Karlovarském kraji, tak za 4 roky uděláte přípravu. A určitě musíte mít pocit, že to dokážete jako velmi pozitivně ovlivnit, si myslím, že z této pozice to asi jako lze. Vnímáte to tak? Lze, když máte výborný tým lidí, což si myslím, že se nám podařilo. My jsme byli pod takovým drobnohledem, když jsme nastoupili, protože jsme byli vlastně strašně široká koalice, asi z 12 subjektů, nebo kolik nás tam je. A dneska jsme jako jedna rodina, prostě jeden okruh kamarádů. Konec konců taky hlasování v Radě kraje probíhá na 99,9% jako konsenzuálně. A takhle, když se vám podaří postavit ten mančaft, tak se s tím jako dá udělat spousta věcí. A je škoda pak odcházet od rozdělené. No, to je samozřejmě. Co vnímáte jako nejhorší? My jsme se tady bavili o nějakých úskalích, které samozřejmě jsou, že jsou věci, které strašně dlouho trvají a ne vždycky a úplně dopadnou dobře. Tak co byste tak jako vypíchl, že je opravdu nejobtížnější, jako s čím se třeba nejvíc lámete hlavu? Pořád je to, a vlastně už je to půl století jako za náma, ale to, co vlastně se tady odehrálo po válce, a to byl odsun a de facto úplně jiná sociální struktura v našem kraji, než je ve zbytku republiky, horší sociální struktura, protože sem přišla ta náplava. Že jo? Mnohdy to byli lidi, kteří neměli úplně nejvyšší vzdělání. A pořád se to do dneška projevuje, už jsou to vlastně jejich druhá nebo třetí generace, máme největší poměr exekucí na počet obyvatel. A to všechno vyplývá vlastně z toho sociální skladby složení obyvatelstva. To se mění strašně pomalu. Myslím si, že je to jakoby největší úskalí Karlovarského kraje. A jak vnímáte odliv Rusů z Karlových Varů? To je taky teď takové žhavé téma. No, teď, když sem jezdí přátelé, tak se mě ptají, a jak je to s těma Rusama, když oni už sem přece nesmí. A když se projdete jako po městě, tak jako furt tu ruštinu slyšíte. Slyšíte, protože si Karlovy Vary objevily kolonie Rusů, která je dneska etablovaná u Düsseldorfu, tam je obrovská jakoby enkláva ruská. Jezdí sem ruští Židé z Izraele, protože jsou taky Karlovy Vary pořád jako velkým lákadlem. Takže ona tam ta ruština zní, ale už sem nejezdí ty Rusové z Ruska. A já si myslím, že konec konců pro to klima ve městě, i teda koneckonců ve městech, i v Mariánkách, i ve Varech, tak to může být jako ozdravný, protože je nahradili Rusové Němci, hodně začali víc jezdit tuzemští klienti a hodně začali jezdit i klienti, kteří dřív vůbec o Varech nevěděli a teprve, když se dostali na seznam UNESCO, včetně Mariánek a Frantovek, tak prostě to pro ně byla najednou zajímavá destinace. A ve finále to portfolio těch klientů a návštěvníků našich měst jako může být daleko rozsáhlejší a daleko méně náchylný na nějaký jakoby mezinárodní zvraty. Takže já to vnímám pozitivně. Chtěla bych se vás zeptat, jak vnímáte krajský parlament dětí a mládeže v Karlových Varech nebo potažmo v kraji. Máte pocit, že to má smysl? Vnímám to 100% pozitivně, ještě víc než 100%.
Já jsem konec konců byl ten, kdo na magistrátu založil ten městský parlament dětí a mládeže. A už tehdy vlastně, když jsme do toho zatáhli karlovarské školy a dělali jsme jednou měsíčně vlastně ta setkání, kde jsme jednak těm dětem vysvětlovali třeba zásadní věci, které je zajímaly, ale oni nám vlastně taky kladli otázky a nebo nám přinášeli. Tak řada těch věcí se dala jako velmi rychle realizovat. Jako úprava různých trasy a časů MHD, nebo jednosměrky někde na nějakém sídlišti. Jako byly to vlastně podněty viděno tou mladou generací, který se dali chytit. Takže na kraji jsme okamžitě řekli, to je přesně ono i pro krajský měřítko. Udělali jsme to hned první rok. A zase je to o těch lidech, kteří se toho ujmou. Máme štěstí na jako velmi aktivní vedení toho parlamentu, takže jsou velmi akční. A opět jako se montujou do dopravy, že jo, regionální, jak by to mělo fungovat, do aktivit pro dostupných pro mladou generaci, kulturní vyžití, nejen v krajském městě, ale i v celém regionu. Takže s nima je ta diskuze jako velmi výživná a rozhodně nemarná, takže dá se z toho krásně těšit. A máte pocit, že to téma, které je stále také žhavé, odliv mladých lidí z kraje, že nějakým způsobem ten parlament tomu taky může napomoct? To si myslím. Já si myslím, že všechny aktivity, které zviditelňují Karlovarský kraj a mění jeho značku do pozitivního vnímání, tak nám pomáhají snížit brain drain nebo odliv lidí a naopak třeba lákat lidi, kteří by se tady někdy v budoucnu mohli usadit. Ten parlament nevýjímaje, protože oni si to ty mladí lidi mezi sebou řeknou. V dnešní době, kdy dřív než si to pomyslíte, tak už to ví jako druhý konec republiky. Tak tohle to taky funguje. A myslím si, že ten trend se začíná obracet. Petře, kromě toho, že běháte, tak co děláte další ve volném čase? Čemu se věnujete? Tak já jsem, když jsem byl mladší, tak jsem hodně čet a to teďko jako nedávám úplně, protože vždycky, když si přečtu dvě stránky, jak usnu. Je to asi daný prostě tím energetickým výdejem. Ale pořád se věnuju filmu. My jsme v roce 92 se dvěma kamarádama založili filmový klub, který do dneška funguje, takže je nám 31 let dneska. A to je věc, kde si taky člověk krásně odpočine a navíc si můžete dávat každý čtvrtek filmy, který vás baví a na který se chcete podívat. Takže jsem absolvoval 31 filmových festivalů, žádný jsem neminul a je to taky můj velký koníček. To máte ve Varech, ten filmový klub? Drahomíře. Drahomíře, výborně. Tak tam je to ideální stav. Ano. A může se k vám někdo přidat, nebo jste uzavřená skupina už? My jsme naprosto otevřená. Jste naprosto otevřená. Tak já přijdu. My máme asi 120 členů a spoustu hostů. To jenom hosti mají vstupní o 10 korun dražší, tam může přijít, kdo chce. A v rámci filmového festivalu v Karlových Varech, který se koná jednou ročně, nějakým způsobem figurujete? No figuruju, takže vlastně jak město, tak kraj dneska jsou významnými partnery, takže s vedením filmového festivalu vždycky plánujeme, co třeba uděláme společně, nebo co oni od nás potřebují. Teď je obrovsky velká příležitost pro Císařské lázně a filmový festival, to propojení s novým sálem. Příští rok už to bude klasický vlastně projekční sál. Z toho je velká radost. Takže určitě po této stránce organizační s nima funguju, ale já vždycky se snažím co nejvíc toho času strávit v kině, takže vždycky 15-20 projekcí za ten týden se mi poštěstí. Co byste nám řekl k Císařským lázním? Císařský lázně je vlastně velký hmatatelný úspěch, který vnímám, a to nejen, že se vlastně opravili, zaplať pánbu, že minulé vedení to začalo, ale vlastně z toho vyplývala v budoucnu opravená prázdná budova a my jsme se jí snažili vdechnout ten život. A to, že jsme se rozhodli vlastně rok a půl před otevřením, že z toho prázdného technického prostoru atria exteriérového uděláme interiérový koncertní sál. Což bylo, jak zpětně vnímám, jako obrovský harakiri, protože jako nebyl čas, nebyly peníze, vlastně nic se nestíhalo. A řekli jsme, ale pro těch dalších 50-80 let života té národní kulturní památky, to je strašně důležitý a šli jsme do toho. A povedlo se to a v červnu jsme to otevřeli. Tak dneska ty zpětné vazby od těch lidí, kteří vůbec navštíví Císařské lázně, potažmo ten sál, tak jsou jenom superlativy a to je jako velmi potěšující. Široká veřejnost se může jít dovnitř podívat na klasickou prohlídku, nejen třeba na nějakou kulturní událost, ale může... Přesně tak, každý den, 7 dní v týdnu, od rána do večera.
A od září tam začne koncertovat Karlovarský symfonický orchestr a jo, ten sál je obrovský zájem už od dalších organizátorů kulturních událostí, takže tam to bude žít. Tak já vám velmi děkuji, že jste přijal pozvání do našeho podcastu. Přejeme vám, ať se vám na vaší pozici, nejen na vaší pozici, ale v osobním životě daří. A dodala bys něco? Moc děkujeme. Já taky moc děkuju. A vlastně osobní život jsem neřekl, že jsem zaplať pámbu pořád po 20 letech šťastně ženatý. Mám dvě dospělý, zdraví děti, kluky, dva psy a dvě kočky a myslím si, že nám doma vůbec nic nechybí. A to je strašně důležitý pro tu práci. Je to ale tak. To už můžete vystihnout. Ne, moc děkujeme. Děkujeme moc. Díky mějte taky. Se hezky, nashledanou. Nashledanou. Divoký západ.